Výborný 3. Číslo 6 ve třídě mladý. Na svůj věk velmi malý pes. Na svůj věk velmi malý pes. Expresivní hlava, Excelentní spodní linie. excelentní pohyb kořetní, celkový vzhled. Excelentní pohyb, korektní celkový vzhled. Ale velmi Ale velmi malý, proto nedostatečný. Tarče, to je, jak to mám říct, to je... Číslo 7 ve třídě mladý. Na limitu výšky. Excelentní hlava. Zadní končetiny, excelentní záda, excelentní. Zadní končetiny velmi dobré. excelentní barva i srst. Excelentní barva i srst. A excelentní pohyb. Excelentní pohyb. A dostali výborný 1 zajc. Výborný 1 cajc. Další. Osmička. Příště to musíme, dokud budou v kruhu. Osmička nebyla. Jak chceš, já si jdu překládat. Jo. Petro, jo. Musíme to prostě nějak jako jak A ty to hlásíš. Bys to mohla mezi tím, než on to překládá tak No rovnou. nemůžu, protože... No to je jedno. Si vymyslete, já... To přejedu tím, tak mi to utečí vždycky. Nemluv, dělej. Dělám. Desítka. Číslo 10 ve třídě mladý. Excelentní hlava, velmi dobré uši. Excelentní hlava, velmi dobré uši. Přední končetiny. Velmi dobré přední končetiny. Excelentní zadní končetiny. Excelentní zadní končetiny. Excelentní barva srst. To bylo excelentní. Horní linie. Horní barva linie srst. excelentní. A barva a srst taktéž excelentní. Pohyb excelentní. A známka výutek. Výborný 4. Další pes ve třídě mladých. To byla 11. To už bylo všechno. 12. Jo. 11 Takže to ještě. už bylo vše ve třídě mladých. Ještě 11. A co je? 11 ještě. Říkala jsem teďka 11, ne? 10. No, ona si to spletla z 11. No tak ale ta Já nevím, jak to A nemôže byť, bo ja som bol čtvrtý, štvrtý. Co jsem říkala teď? nevím. Jsem říkala čtvrtý, ale... Ve 4, hej. Škola vás? Já myslím, že jo. Hej, bo toho 5. vyradil. Čiže ve